Dobrý den, vítáme vás na dnešním webináři, na kterém jsme si pro vás připravili rozbor útoků na české instituce, kterých jste mohli být v poslední době svědky. Náš tým u některých incidentů zasahoval, a tak vám můžeme poskytnout analýzu těchto útoků, popsat, jakým způsobem typicky probíhaly, jaká opatření byla přijata, aby byl útok zastaven a pokud možno se znovu neopakoval. Pod útokem byla také brněnská fakultní nemocnice v Bohunicích, ministerstvo vnitra, nebo jeden z posledních incidentů v psychiatrické nemocnici v Kosmonosech. AEC u spousty těchto incidentů bylo a proto vám nyní můžeme ukázat, jak tyto útoky probíhaly, co měly společné, v čem se naopak lišily, jakým způsobem jsme při řešení některých incidentů daným společnostem pomohli, jaká byla protiopatření, která umožnila útoky zastavit a vyřešit. Pojďme se nyní podívat na to, co měly všechny útoky společné. V podstatě, jak to celé začalo? IT pozorovalo, že se něco děje přibližně po jedné hodině. Začali jim vypadávat systémy, začali mít provozné problémy. Prvá reakce v podstatě na tento útok byla až po čase, keď bylo 50% systémů infikovaných. Útočník pomocí právě vyhledávače Shodan jednoduše vyhledá veřejné RDP služby pomocí vyhledávání portu 3389. Dokáže zjistit, na jakém operačním systému je tato RDP služba dostupná. Při těchto forenzních analýzách veľakrát využívame nástroje typu EDR, ktoré sa v poslednej dobe javia ako veľmi efektívne. My sme pri niektorých typoch incidentov dokázali detekovať útočníka, odhaliť jeho aktivity, zablokovať dokonca i ďalšie pokusy o proniknutie do siete a konec koncom nakoniec úplne ho eliminovať z daného prostredia. Poďme sa nyní podívať na to, jak sme útočníka detekovali a jak sme ho následne zablokovali. Dokážete si isto predstaviť, jak dlho trvá vypnutie povedzme 350 virtuálnych strojov. PowerShell je opravdu mocný nástroj a pomocí neho dokáže detekovať antivirový produkt, jak je vidieť tady na screenshotu, kde vlastne pomocí jednoduchého příkazu útočník zistil, že na tom systému se nachází nainstalovaný CrowdStrike agent. Další fází v tom našem typickém útoku je komunikace na command and control server. Jakmile jsme identifikovali útočníka na napadeném serveru, pomocí CrowdStrike agenta jsme se vzdáleně na tento server mohli připojit. Typický útok, který jsme dnes popisovali, jsme rozdělili do 9 fází. Pojďme se podívat na to, jak můžete v jednotlivých fázích útoku útočníka nebo malware detekovat, případně jak se brání a pomocí jakých technologií. Toto všechno by nebylo možné efektivně pracovat bez toho, abyste mali nějaký know-how a abyste mali znalost těch systémů a znalost hlavně vyšetřování bezpečnostních incidentů. V tomto případě je klíčové mít jakýsi bezpečnostní monitoring tým, který dokáže detekovat včas udalost, dokáže ji identifikovat a dokáže vám poradit, jak tento problém rychle izolovat.